snažit, abyste... Tak, teď snad je to dobré. Já bych vás rád přivítal na webináři v rámci projektu Amgen Teach. Moje jméno je Ondřej Šimůnek, jsem učitel chemie v Praze na gymnáziu Botička a zároveň učitel didaktických předmětů na Ústavu učitelství a humanitních věd v Vysoké škole chemicko-technologické v Praze. Co se týče mé části webináře, tak já původně jsem zamýšlel, že bych si připravil nějaké experimenty, nicméně vzhledem k tomu, že distanční výuka chemie stále přetrvává a zřejmě ještě nějakou dobu přetrvávat bude, tak jsem se zaměřil spíše na to, jakým způsobem je možné i za této situace vyučovat prakticky. Přičemž teda nečekejte, že vám budu představovat nějaké úplně světoborné novinky, spíš jsou to metody, které u mě fungovaly a osvědčily se, takže to je to, o co bych se já rád podělil. Co se týče programu té mé části webináře, tak nejprve bych vás rád seznámil s projektem Amgen Teach, co to vlastně je a v čem spočívá, co je jeho cílem a dále, kdo jsou ambasadoři tohoto projektu. A následně už přejdu k tomu, co jsem si pro vás připravil, tu hlavní část toho webináře, což je povídání o praktické výuce, konkrétně něco o badatelských projektech, o domácích laboratorních pracech a o tom, jakým způsobem můžeme provádět laboratorní cvičení i pomocí mobilního telefonu. Co se týče projektu Amgen Teach, tak je to v podstatě evropský program vzdělávání určený pro učitele středních škol a v České republice i druhých stupňů základních škol. Funguje od roku 2014, to mi tam nevím, proč se schovalo. Je do něj zapojeno celkem 10 evropských zemí a institucí, která zaštiťuje tento program v České republice Vysoká škola chemicko-technologická v Praze. Tento projekt je financován nadací Amgen Foundation, což je nadace firmy Amgen, to je americká biotechnologická společnost, která vyrábí bioléčiva, takže tímhle tím vlastně tím, že si připravuje učitele pro vlastně výchovu budoucí generace vědců a chemiků, tak si připravuje vlastně půdu pro, nebo připravuje si vlastní budoucí zaměstnance. Cíle tohoto projektu jsou jednak podpora badatelsky orientované výuky, česká zkratka BOV, anglická zkratka IBSE, Inquiry Based Science Education, vzdělávání učitelů a sdílení zkušeností mezi jednotlivými učiteli. Co se týče aktivit v rámci projektu Amgen Teach v České republice, tak největší a nejoblíbenější z nich je podzimní škola učitelů chemie, kterou věřím, že řada z vás navštívila jednou či vícekrát. Dále jednodenní workshopy, které se konají na různých místech v České republice, webináře, z nichž jeden už proběhl, teďka, když jsem si to ověřoval, tak to bylo asi 1,5 roku zpátky. A v neposlední řadě jsme teďka zprovoznili facebookovou stránku Amgen Teach Česká republika, kterou určitě doporučuji, abyste sledovali, protože tam se budou objevovat různé novinky a informace. Tak, vidím, že někdo se hlásí, prosím, vzhledem k tomu, že nemůžete vy jakožto řadoví účastníci používat mikrofon, tak pokud budete mít jakýkoliv dotaz, tak to pište prosím tady dolů do chatu, my to uvidíme a budeme vám moct odpovědět. Tak, rád bych vám představil ambasadory programu Amgen Teach. Ambasadoři programu Amgen Teach jsou učitelé, jejichž cílem je šířit povědomí o badatelsky orientované výuce mezi ostatními učiteli, pomáhat jim s tím a poskytovat jim k tomu nějakým způsobem materiály, případně další podporu.
Co, jak můžete vidět, tak zde jsou ambasadoři Amgen Teach všech zemí dohromady. Najdete je na stránce, odkaz na níž jsem vám uvedl níže. A doporučuji si ho zaznamenat, protože potom pod našimi medailonky najdete záznam z dnešního webináře, takže pokud budete jakékoliv informace z dneška hledat, tak víte, kam zabrousit. Jak můžete vidět, tak dalšími zeměmi, které aktuálně mají ambasadory, jsou Francie, Irsko, Polsko a Turecko, kromě České republiky. A Česká republika tedy má ambasadory dva, a to sice kolegu Radka Nesibu z arcibiskupského gymnázia v Kroměříži a mě. Tak a teďka už bych se rád přesunul k tomu, co jsem nachystal, a to sice praktická výuka během, nebo takhle praktické úlohy během distanční výuky. To, co já využívám nejraději, jsou badatelské projekty. Dovolte, abych velmi rychle přiblížil, co je to vlastně badatelsky orientovaná výuka, co je to, co jsou to problémové úlohy. Obecně klasické laboratorní cvičení, které žáci absolvují ve škole, jsou informativní laboratorní cvičení. To znamená, znají pracovní postup, který od nás dostávají na papíře, ví přesně, jak bude vypadat výstup práce a jedou prostě podle toho návodu bod po bodu. Ovšem daleko účelnější je vést laboratorní cvičení nikoli jako informativní, nýbrž jako problémové. Kdy výstup práce v podstatě taky známe, víme, k čemu chceme dojít, co chceme zjistit, ale ten pracovní postup si k tomu ti žáci musí nějakým způsobem navrhnout sami. Potom ještě vyšší úrovní jsou laboratorní cvičení výzkumná, kdy tam si oni musí vlastně sami stanovit i to, co vlastně chtějí během toho laboratorního cvičení zjistit. Takže to je zase ještě o úroveň výš a je to náročnější. Pro nás tedy jsou zajímavá ta problémová neboli badatelsky orientovaná laboratorní cvičení. A ta právě využívají principu IBSE, Inquiry-Based Science Education. Kdy nejdůležitější z těch principů, jak je uvádí paní Mokrejšová v moderní výuce chemie, jsou následující. Začínají nějakou otázkou nebo problémem. Nějaký problém, který je potřeba vyřešit, nějaká otázka, na kterou je třeba odpovědět. Žáci si potom sami plánují tu práci. Neexistují žádné návody, podle kterých oni by měli jet. Neexistuje jedno jediné správné řešení. Těch cest, které vedou k cíli, je spousta. A zadání většinou vychází z nějakých situací, které jsou jim blízké, reálné a navazuje na znalosti, které už získali. Omlouvám se za kusy řádku chybějící, netuším, jak k tomu došlo. A k tomu, aby vyřešili takovou úlohu, tak potřebují uvažovat v souvislostech, jednak v souvislostech s tím, co už znají, v souvislostech s vlastně mezioborových, mezi dalšími vědními obory a jednak i musí umět vyhledávat informace z různých zdrojů. Tady je příklad badatelského projektu, který já jsem zadal před tím, než žáci nastoupili na vánoční prázdniny, takže je to i takové tematické, vzhledem k tomu, že předmětem tohoto badatelského projektu byla prskavka. Zadání znělo, jestli potřebuje prskavka kyslík k tomu, aby mohla hořet. Požadavky, které já jsem na ně kladl, byla, aby nepracovali samostatně, ale pracovali ve dvojicích. A to sice proto, aby jednak mohli spolupracovat. Rozhodně v tomhletom případě platí, že víc hlav víc ví. Je dobré se mít na koho při řešení takového projektu obrátit. Takže rozhodně dvojice, zase větší skupinky jsou spíše kontraproduktivní a jednotlivci také. Dále, aby formulovali nejprve svoji hypotézu, jestli prskavka teda potřebuje nebo nepotřebuje kyslík, aby navrhli vhodný experiment, kterým tuto hypotézu ověří nebo vyvrátí, aby tento experiment provedli a aby z toho vyvodili nějaké závěry, jestli teda jejich hypotéza byla správná nebo nebyla správná. Nic víc k tomu nedostali, se zbytkem si museli poradit sami. A tady je příklad toho, jak jedna dvojice mých studentů tenhle ten projekt vyřešila. Takže hypotéza jejich byla, že prskavka stejně jako svíčka k tomu, aby hořela, potřebuje kyslík.
Experimenty provedly celkem dva, a to sice hoření prskavky v uzavřené nádobě a vedle ještě v uzavřené nádobě nechali hořet svíčku a dále hoření prskavky v nádobě, kterou předtím naplnili oxidem uhličitým. Součástí toho projektu bylo i natočení videí. Já se pokusím vám je teďka ukázat, protože do té prezentace se bohužel nepodařilo je vložit. Takže já teďka ukončím sdílení prezentace a zkusím vám nasdílet ta videa. Takže jsme tam a já pouštím první video. Takže tady vidíme ten první postup, kdy srovnávají chování prskavky a svíčky obojí v přikryté nádobě. A jde vidět, jak ten plamen té svíčky se zmenšuje, zatímco prskavka stále veselé hoří. Druhé video. Tam to ještě pozvedli na vyšší úroveň tím, že si nejprve z jedlé sody a octa vygenerovali oxid uhličitý. Teďka koukám, že se to nějak zaseklo. Takže sklenice je naplněná oxidem uhličitým. Do ní vložili prskavku. A tady přesto, že je v atmosféře oxidu uhličitého, tak ta stále hoří. To, jakým způsobem oni to budou dělat, si navrhli sami. Já jsem v tomhletom žádným způsobem neintervenoval a bylo to teda celé na nich. Tak já se vrátím zpátky do prezentace. Vydržte chviličku, prosím. Jsme tam. A závěr teda, který oni na základě svých zjištění formulovali, bylo, že prskavka tedy může hořet i bez přístupu kyslíku, že jejich předpoklad byl chybný a dokonce si potom k tomu našli informace, jaké látky ta prskavka obsahuje, což zase samozřejmě souhlasilo s tím, co zjistili. Takže pojďme si jenom rychle podívat na to, jaké jsou přínosy takového konkrétního projektu. Za prvé se mi na tom hrozně líbí, že si studenti musí vymyslet vlastní technické řešení, jakým způsobem ten experiment realizovat. Protože samozřejmě existuje mnoho možností provedení. Oni můžou udělat to, co udělala tahle dvojice studentů, že prostě a jednoduše uzavřou přístup vzduchu nebo si vygenerují oxid uhličitý. Můžou udělat to, že prskavku omotají izolepou a strčí pod vodu. Tam taky není kyslík. Jo? Můžou udělat to, že ji izolepou neomotají a strčí pod vodu. Pak si budou myslet třeba, že bez přístupu kyslíku hořet nemůže. Nicméně zase tam neberou v potaz to, že ta voda ochlazuje ten plamen té prskavky a zháší ho. Pokud budou mít k dispozici vývěvu, můžou si vygenerovat vákuum a tam zapálit prskavku. Těch možností je celá řada a je vždy na nich, jakým způsobem k tomu přistoupí. Líbí se mi na tom také to, že musí aplikovat znalosti, které nabyly dříve. Konkrétně teda, co se týče tohle toho projektu, tak tam vycházeli ze znalostí, kdy jsme si povídali o raketových palivech, kde vlastně v prostoru, kde není kyslík, je potřeba přidávat oxidační činidlo těm raketovým palivům. Vycházeli ze znalostí o oxidačních činidlech, kdy jsem jim ukazoval experimenty s dusičnany a s chlorečnany a jejich zapalování s nějakou hořlavou látkou. Mají znalosti o oxidu uhličitém, že nepodporuje hoření, že je těžší než vzduch, a mají znalosti o pyrotechnických složích, o kterých jiní ze studentů měli referáty. Takže všechny tyhle ty znalosti oni aplikovali při řešení tohoto experimentu. A poslední, co bych rád zmínil, co se mně na tom také velmi líbí, je to, že se jedná o takzvaně odporující experiment. Odporující experimenty jsou takové, které vlastně jsou v rozporu s tím, co už jsme se dříve naučili. Studenti mají poměrně zažitou představu, že k tomu, aby nám cokoliv hořelo, tak je prostě potřeba přístup kyslíku. Tohle to je experiment, který ukazuje opak. Vzniká nějakým způsobem kognitivní konflikt, konflikt toho, co teď zjistili s tím, co se naučili dříve, a je potřeba to nějakým způsobem vyřešit.
A právě to, že tenhle ten překvapivý výsledek je neočekávaný, je nutí k tomu, aby se nad tím závěrem nějakým způsobem zamysleli a našli vysvětlení, proč tomu tak v tomhletom případě je. Samozřejmě odporující experimenty jsou fajn, když jsou zařazovány sem tam, ale není zase dobré na nich stavět celou výuku chemie, protože tím bychom vlastně zase těm žákům ukazovali, že to, co se naučili dříve, je vlastně všechno zcela špatně a že informace, které z toho, nebo že z toho nedokáží vyvodit žádné další informace. Odporující experiment občas je fajn, ale není dobré teda je zařazovat moc často. Co se týče inspirací pro badatelské projekty, tak těch v českém jazyce není bohužel zas tak moc, nicméně existuje jedna kniha, která je dokonce na internetu volně ke stažení, když se podíváte na stránky didaktiky biochemie na přírodovědecké fakultě Univerzity Karlovy do sekce odkazy a ke stažení, tak tam najdete stránku a metodickou příručku ke knize Kniha přírodovědných záhad, kterou napsal pán Simon s kolektivem dalších autorů a která je přeložena do češtiny kolektivem českých autorů. Takže ta pro vás může být při přípravě takových projektů určitě velkou inspirací a nějakým zdrojem, ze kterého čerpat. Další, co jsem zařazoval na jaře, v rámci distanční výuky a chystám se zařadit opět jsou domácí laboratorní cvičení. Je mi jasné zase v tuhletu chvíli, že nejde o žádnou novinku, spíš mi jde jenom o to, jakým způsobem je to koncipované a co u mě fungovalo, tak o to se s vámi podělit. My máme na naší škole výuku organizovanou přes Microsoft Teams, kdy pro výuku těch laboratorních cvičení jsem zřídil vlastní kanál a požadoval jsem po studentech, aby si vybrali vlastní experiment, který se jim bude líbit. Dostali ode mě celou řadu zdrojů, ze kterých mohli vycházet, našli nějakou inspiraci. A chtěl jsem po nich, aby experiment provedli a z provedení experimentu pořídili fotografie nebo nějaké video. A místo zpracovávání klasického protokolu, potom vypracovali krátký příspěvek právě do toho kanálu v Microsoft Teams, kde popsali, co si vybrali za experiment, vysvětlili ho nějakým způsobem a přiložili k tomu fotografie a video. Tohle to mělo důvod dvojí. Za prvé si ostatní žáci mohli prohlédnout výstupy z těch provedených experimentů od svých spolužáků. Měli možnost pod jednotlivými příspěvky diskutovat, což jsem občas teda musel spíše iniciovat já než oni. Nicméně občas se tam nějaká diskuse rozjela k tomu samotnému experimentu a samozřejmě to pro ně sloužilo i jako zdroj toho, které experimenty už publikovány byly, protože jsem chtěl, aby měli každý nějaký experiment jiný. Příklady zase toho, co se objevilo mezi těmi lepšími experimenty, tak jeden ze studentů si takhle vytvořil v podstatě vlastní badatelský projekt, kdy zkoumal, jestli Coca-Cola nebo Pepsi-Cola je lepší na odrezování rezatých hřebíků. Došel k tomu tedy, že Pepsi-Cola má ten odrezovací účinek lepší. Další student si zvolil jako experiment čištění stříbra. Tou dobou jsme zrovna probírali redoxní reakce a Becketovou řadu, takže z toho vlastně, nebo měl k tomu dostatečné znalosti. Tady sepsal veškeré pomůcky, které používal, vysvětlil, k čemu došlo. Ukázal nám experiment, kdy vlastně vidíme v hrnci v octové vodě stříbrné lžičky a hliníkovou vidličku. A poslední, který bych vám rád představil, byl student, který se věnoval elektrolýze roztoku chloridu sodného a tady mě velmi zaujalo to, jak velmi dobře zpracoval video, které v podstatě bylo jakési časozběrné. Já opět nazdílím video. Tak, teď byste měli vidět video, to je ještě prskavka, kterou nechci, ale další video je elektrolýza a zde můžete vidět ten probíhající experiment, v
podobě časosběrného videa. Takže skutečně občas ty výstupy z toho byly velice, velice dobré a velmi kvalitně zpracované. Samozřejmě našly se i výjimky a občas byli žáci, kteří tomu nepřistoupili úplně poctivě, ale většinou jsem měl velkou radost z toho, že to skutečně mělo svůj účel. Tak, v souvislosti s tím bych vám ještě rád ukázal jednu věc, kterou jsem zavedl taky prostřednictvím Microsoft Teams, a to je jistá alternativa k referátům, protože mě samozřejmě při zavedení distanční výuky referáty přijdou zbytečné, ztráta času a v podstatě to je stejně často jenom citace nějakých materiálů z internetu. Takže jsem zase zavedl další kanál, který jsem nazval Zajímavosti a pikošky, a úkolem žáků bylo, pokud budou mít nějakou zajímavost k současně probírané látce, tak ji tam opublikovat vlastními slovy samozřejmě, protože skopírovat text z internetu zvládá každý, tak na to jsem velmi dbal, aby to bylo autentické. A opět být schopný odpovědět k tomu na nějaké otázky. Takže tady skutečně se objevily velice, velice kvalitní příspěvky. Jeden student se tady podělil o výrobě vody na Marsu v knize Marťan, jak k tomu byl využit hydrazín, jakožto nevyužité raketové palivo a jakým způsobem tedy potom vlastně pro postupem několika reakcí získala ta hlavní postava té knihy z těchto látek vodu. A další student, což byl mimochodem ten stejný, který si připravil to časosběrné video o té elektrolýze, tak nám tady prezentoval to, jakým způsobem fungují kyslíkové masky v letadle a že nejsou napojeny na žádné tlakové nádoby, nýbrž, že letadle je systém, který generuje kyslík z chlorečnanu sodného jeho tepelným rozkladem. Což mi přijde jako strašně fajn, protože skutečně studenti si sami dokážou najít informace, které jsou velmi zajímavé a nejenom je teda pasivně přejímat odjinud. A poslední, co jsem vám chtěl ukázat, je, jakým způsobem mohou studenti laborovat i za použití vlastního mobilního telefonu. K tomu slouží aplikace, která se jmenuje Beaker, což je anglicky kádinka. Je to aplikace, která existuje pro Android i pro Apple. Takhle vypadá její stránka na Google Play, kde si ji můžete stáhnout pro Apple. A v rámci té aplikace, já vám to za chviličku ukážu, je možné provádět chemické experimenty. Já zase vám ukážu příklad zadání, které ode mě žáci dostali. A to byly 3 následující úkoly. Zjistit, v čem je možné rozpustit platinu, zjistit, ze kterých látek, které máte v aplikaci k dispozici, je možné připravit sulfan, a zjistit, který z nabízených kovů barví plamen do žluto-zelena. Tak, já teďka v tuhle chvíli nazdílím obrazovku svého mobilního telefonu, abych vám mohl ukázat aspoň zběžně, jak s tou aplikací pracovat. Tak, teďka by měla být vidět obrazovka mého telefonu, takže já tady mám otevřenou aplikaci Beaker, kdy touhletou kuličkou vpravo nahoře si otevřete zásobárnu látek, které v té aplikaci máte k dispozici. Na první stránce jsou kapaliny, různé kyseliny, voda, amoniak, peroxid vodíku, indikátory, brom a tak dále. Dále potom máte pevné látky a dále tam máte na konci plyny. Ta aplikace funguje tak, že váš mobilní telefon je v podstatě kádinkou, do které vy si přidáváte různé reaktanty a necháte je zahřívat. Takže typicky, když bych chtěl zkusit tu platinu, tak my víme, že platina se rozpouští v lučavce královské, to znamená, já si tam dám kyselinu chlorovodíkovou a dám si tam kyselinu dusičnou. Smíchám, mám lučavku, teďka si tam nalistuju platinu. Jo, tady jsem ji přejel, platina, a hodím ji tam.
A ono teďka bohužel to neukazuje nic, žádnou chemickou rovnici, nicméně když to necháme chvíli takhle válet, tak ten kousek té platiny se bude zmenšovat, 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 až se nakonec úplně rozpustí. Čekat nechceme, vy to můžete potom vyzkoušet sami, když si budete s tou aplikací hrát. No, už jde vidět, že je menší, menší, menší. Já v tuhle tu chvíli můžu udělat, jo, no, se mi to vypnulo. Já buď můžu nechat tu reakci doreagovat, anebo, jo, vidíte, platina už není, nebo můžu, pokud chci provádět jinou reakci, tak to vezmu a jak kdybych vylíval něco z kádinky, tak to vyliju z toho telefonu. Teďka jsem ho obrátil vzhůru nohama, náplň zmizela a já můžu provádět ještě jiné experimenty, abych vám ukázal, co všechno se tam dá dělat. Tak dejme tomu, že si vezmu hořčík a vezmu si kyselinu chlorovodíkovou. To spolu samozřejmě začne hned reagovat. Vidíte, že nám to tam píše i rovnici. Já to můžu ze spoda ještě zahřívat, aby to bylo prudší. A teďka ta reakce probíhá samozřejmě prudce. Já to můžu ještě přiklopit. A nejzajímavější je, když nám někde vzniká vodík, tak to zkusit zapálit. V tuhle tu chvíli, jo, tím, že škrtnu, potáhnu prstem po obrazovce, tak se mně daří i ten vznikající vodík zapálit a bouchá to. Jo, můžu dát pryč zahřívání, můžu dát pryč svíčko a můžu to nechat doreagovat, případně to z toho vylít. Samozřejmě to je doprovázené zase tím, že nám tam napíše, jaké chemické reakce tam probíhají. Tohle to je program, který, nebo to je to jeho varianta, která je zdarma. Pokud byste pracovali s variantou, která je placená, tak tam je k dispozici ještě filtr, je tam k dispozici míchadlo, chladič a tak dále. Nicméně tohleto není nutné k tomu, abychom tu aplikaci mohli plnohodnotně využívat. Takže těch možností, co tady nechat s čím zreagovat, je spousta. Samozřejmě nefunguje to úplně tak dokonale jako v reálném životě. Některé experimenty tam jsou dobře udělané, některé experimenty tam jsou špatně udělané a nereaguje to třeba tak, jak by mělo. Nicméně dá se s tím vyhrát. Ještě vám v rychlosti nakonec ukážu, jakým způsobem se tam dá dělat plamenová zkouška. To je velmi rychlé. Vezměme si něco, třeba dusičnan vápenatý. A normálně tak, že potáhnete po obrazovce, tak zapálíte zápalku a když ji přiblížíte k té látce, tak vidíte, že vám barví plamen tady v tom případě přesně do té cihlově oranžové, jak to u vápníku má být. Tak a já v tuhle tu chvíli končím sdílení obrazovky a než předám slovo kolegovi, tak bych rychle odpověděl na dotazy, které se tady objevily. Pan Bogdanovič se ptá, jestli bude záznam dnešního webináře a bude prezentace. Ano, záznam z dnešního webináře najdete na těch stránkách, o kterých jsem mluvil, amgenteach.eu/ambassadors, tam se podíváte na profil můj nebo kolegy Nesiby a najdete tam záznam z dnešního webináře, kde bude vše, včetně prezentace. Paní Lenka se ptá, co je to za stránky nebo za aplikaci. Aplikace Beaker, Beakr, jak jsem říkal, jak pro Android, tak pro Apple. Na všech platformách funguje, můžete si nainstalovat, můžete si zkusit hrát. Jinak prosím, pokud byste měli nějaké otázky i po dnešním webináři, nebojte se ptát i prostřednictvím těch našich facebookových stránek Amgen Teach Česká republika, tam vám budeme moc odpovídat průběžně. A Honza Hrubeš se ptá, jakým způsobem jsem řešil žáky, kteří se nevěnovali domácím experimentům, tak jak by měli. Vnímám, že motivovat některé žáky může být dosti těžké. Díky za odpověď. To je samozřejmě vždy velmi těžký úkol, pokud zadáváme nějakou práci na doma. Já musím říct, že velkou roli v tom hrálo to, že jsem jim na to nechal poměrně dosti dlouhý čas, asi 3 týdny, kdy měli možnost ten experiment zrealizovat. Je samozřejmě jasné, že naprostá většina
to řešila úplně na poslední chvíli, poslední den nebo předposlední den. Nicméně už jenom to, že na to měli víc času a neměli šibeniční termín, tak se opravdu snažili si najít nějaký experiment, a který se jim bude líbit, a provést ho. Další věc je, že jsem je opravdu bombardoval, připomínal jsem jim to. A pak je samozřejmě faktor hodnocení, protože věděli, že i za tohle to mají šanci získat dobrou známku do hodnocení, které pro spoustu žáků hraje roli vnitřní vnější motivace, ačkoliv nechceme, aby to tak bylo, a neučili se jenom kvůli známkám, tak samozřejmě to tak funguje. A tím pádem tedy i to je motivovalo, protože měli snahu dopadnout dobře a odnést si z toho a neskazit si to. Takže naprostá většina, myslím, že jsem se jejich prací byl spokojený. Samozřejmě se našli výjimky. A paní Hasníková se ptá, jestli dáme odkaz na záznam na facebookové stránky. Ano, hodíme ho tam. Tak, napadá ještě někoho nějaká otázka, na kterou by se chtěl zeptat, než předám slovo kolegovi? Nenapadá, tak abych nezdržoval, tak já vám moc krát děkuji za pozornost a rád bych teda poprosil o slovo kolegu Radka Nesibu. Tak, zdravím všechny, snad jsem viděl a slyšel dobře a obdivuju, že jste tu v tak obrovském počtu. Po online výuce ještě sledovat kameru, to je obdivuhodné. Tak doufám, že vás ten můj příspěvek aspoň trošku pobaví, protože on do jisté míry popisuje úlohy, které můžete zadat studentům a žákům a které velmi často vedou k výsledkům, které zábavné jsou. Já to tak pracovně nazývám kreativní úlohy, to si člověk může nazvat, jak chce, ale jde v nich v podstatě o to, že jakkoliv jsou zadané v chemii, tak v podstatě nevyžadují od těch žáků nějak zvlášť výrazné chemické znalosti. Což je jejich obrovská výhoda právě pro ty studenty, nebo případně žáky, kteří třeba v té chemii moc neexcelují. Ono, a teď prosím vás, jenom možná na začátek řeknu, já teď sice učím na střední, ale učíval jsem na základce a velkou část tady těch úloh jsem zkoušel i na základce a je to použitelné. Jo, úplně skvěle, i když ono to bude někdy vypadat, že to téma je těžké, tak ty výsledky z té základky byly vynikající a zábavné. Takže i ti kolegové, kteří učí na ZŠ, tak nemusí mít obavy, že i když tam třeba řeší kvantová mechanika, že to jako není pro ně. Věřte, že jsem to na základce zkoušel a jak říkám, výsledky byly mimořádně dobré. Takže snad i vás, pokud je použijete, vaši žáci ZŠ 8. případně 9. třídy mile překvapí. No a abych se teda vrátil k tomu smyslu, hodně často se vám stane, že skutečně některý žák, případně student, prostě v té chemii zrovna neexceluje a vy mu chcete dát šanci nějak si zlepšit známku. Ono samozřejmě se nabízí dát zpracovat nějaké téma, ale přiznáme si, že výsledky jsou hrozné, jo? Dost často hrozné. Podobně jako mluvil kolega Ondra, hodně často jde o to, že oni skopírují v podstatě bezmyšlenkovně nějaký text z Wikipedie, pozmění tam pár věd, pozmění tam pár sloves a to je veškerá práce. Jo? A taková práce vás potom příliš nepotěší, takže když máte dobrou vůli takovému žáku zlepšit známku a samozřejmě mu to třeba zlepšíte, tak jste takový rozladění. Když to tituly umožňují i těm chemicky nebo přírodovědně slabším studentům známku si zlepšit a ještě u toho udělat radost svým spolužákům, nebo někdy udělat radost svým spolužákům i vám. Takže dá jim to šanci zazářit a konec konců v důsledku to někdy vede i k tomu, že získají lepší vztah k tomu předmětu, k té chemii nebo případně k jinému přírodovému předmětu, ve kterém jsou sice slabší, ale najednou vidí, že i oni tam můžou projevit svůj talent, že oni tam můžou projevit některé své dobré vlastnosti, které by třeba při normální písemce, při normálním testu jako příliš uplatnění neměli. Protože ty úlohy, o kterých budu mluvit, vyžadují především tvořivost. Především tvořivost a dobré nápady. A poslední důsledek, který teď obzvlášť v té době karantény si myslím, že může být pro spoustu z nás výhodný, je to, že vás tyto úlohy dost často pobaví. Jo, je to aspoň pro mě, když tyto úlohy jsem teď zadával, je to stokrát zajímavější sledovat výsledky takovéto práce žáků, než opravovat online testy, jo, než opravovat to, co vám pošlo jako v vodovkách vědomostní test, což obzvlášť v téhle době není zrovna zábavné,
Navíc ani nemůžete dávat pořádnou zpětnou vazbu, je to mnohem obtížnější, když vám dojde některý z takovýchto projektů, tak se dost často opravdu zasmějete, pobavíte, nebo jste v dobrém slova smyslu překvapení mile. Takže opravdu jakoby to použití může být v té době distanční výuky ještě obohaceno tady tento prvek. No a já možná začnu prvním příkladem. První příklad se týká úlohy na Schrödingerovu kočku. Schrödingerova kočka, asi víte, o co jde. Schrödingerova kočka je myšlenkový experiment Erwina Schrödingera. A tady samozřejmě možná na místě připomenout, co jsem říkal před chviličkou, někdo si řekne, to se přece na základce neučí. Ale neučí, to je pravda, ale zmínit se to může. Já to občas zmiňuji, protože ona dneska do jisté míry znalost toho fenoménu, znalost toho pojmu Schrödingerova kočka je svým způsobem stejně důležité jako vědět, já nevím, že být či nebýt je citát z Hamleta. Jo, je to už natolik, dá se říct, kulturní fenomén, ta Schrödingerova kočka, že je dobré, když se s tím seznámí i ten žák na té základní škole. Má na to spoustu odkazů v různých filmech, seriálech a tak dál, takže bude vědět. A když jim to vysvětlíte nějakým způsobem, jak to říct, zábavně, tak je to určitě hrozně potěší. Jo, tam do vlastně do jisté míry o to nějakým způsobem naznačí ten princip superpozice, což pochopitelně možná není úplně snadné, ale dá se to. A můžu vám pomoct, tady prosím vás, protože tady nejde zvuk, tak já jsem vám jenom uložil odkaz na videa, když dáte při vysvětlování tohoto projektu na YouTube. Odkaz, pardon, chviličku. Dvouštěrbinový experiment. Tak nezaručuju, že vám vyjedou hned tyto dva jako první. Jo, já protože používám, tak mě YouTube našlo, ale oba z těchto videí jsou dobře použitelné. Obrovskou výhodou je jejich délka, okolo 5 minut. Já osobně nemám rád dlouhé dokumenty při výuce, tomu se vyhýbám, takže ta délka do 5 minut je z mého pohledu ideální. Jeden je kreslený, druhý je, jak to říct, výsek, výřez z dalšího dokumentu o kvantové mechanice a oba jsou vhodné, oba jsou dobré, oba do jisté míry naznačí, co to je superpozice. Je tam pochopitelně i dvouštěrbinový experiment vysvětlený a tak dále a tak dále. A myslím si, že když se na to potom podíváte, že budete spokojení, ale každopádně nic z toho vůbec používat nemusíte. Jo? Pokud nějakým způsobem se pokusíte vysvětlit, o co jde, že v podstatě ve chvíli, než otevřeme krabici, tak se kočka nachází v superpozici a je živá i mrtvá zároveň, tak to do jisté míry těm studentům stačí. Jo? A těm žákům pro splnění toho úkolu. Pochopení jenom toho, že je tam nějaký ten zvláštní stav, ve kterém ona je živá i mrtvá zároveň. No a tady v podstatě do jisté míry končí vaše práce a začíná možnost jim zadat úkol. Protože pak jim řekněte, a teď si zkuste představit, jak taková kočka, jak taková Schrödingerova kočka vypadá, než teda otevřete tu krabici. A nejen zkuste si to představit, ale zkuste to nějakým způsobem zpracovat. No a dáte jim na to čas a pak čekáte na výsledky. Většina z nich to nějakým způsobem nakreslí a ty obrázky vám ukážu za chviličku, ať se jí trošku pobavíme. Některé jsou zajímavé, některé, přiznám si, že jsem pak měl podezření, že to stáhli asi nebo byli inspirováni hodně internetem, protože tam pochopitelně, když zadáte do vyhledávače obrázku Schrödingerova kočka, tak vám vyjde obrovské množství obrázků, některé jsou vtipné, některé méně. Jeden z těch, který mě přišel vtipný, je třeba, že jako takový ten klasický plakát z divokého západu hledá se živý nebo mrtvý, tak tam samozřejmě hledá se Schrödingerova kočka živá a mrtvá. Takže když se toto objeví v úkolu od studenta, tak je mi jasné, že to asi nebyl úplně jeho nápad. A naprostá většina skutečně použije svoji tvořivost. A dokonce někteří jsou omezeni jenom tuškou a papírem. Tady vám ukážu, snad to bude aspoň trochu vidět. To mi jeden student vytvořil model. On snad použil, jestli jsem pochopil, to je z nějakého dinosaura, ta půlka.
to je ta kostra a ta druhá, on je spíš tygr, jo, a taková jako poloviční kočka, takže vůbec jim nedávejte omezení, jakože to musím nakreslené. Jo, to jako vytvoří cokoliv a teď v době distance pošlou fotku, jo, pošlou fotku i takového modelu. A další alternativní způsob zpracování, pardon, teď si tady dívám, že není nic vidět. Okamžik. Tak já ještě jednou zkusím nasdílet. Teď jsem totiž chvíli nesledoval vaše... Já jsem vám do toho nechtěl vstupovat, ono jediné, co bylo vidět, bylo to, jak jste sdílel odkazy na ty videa. A jinak teda jsme ano. Nic, ani vás, jestli máte zapnutou webkameru, tak vidět nejste. No, mám. Tak počkejte, já zkusím ještě jednou. Já totiž sebe na kameře vidím. Nemáte. Jsem teď vidět na kameře, Ondro. Jsem vidět na kameře, pardon? Já nevidím. Tak to upřímně řečeno teda nevím, jak vyřešit, ale... A nemáte jenom ten náhled, nedal jste tam ještě, nezapomněl jste tam dát, protože když dáte start webcam, tak pak musíte dole zmáčknout start sharing. Už to vidím a teď pořád, už tam jste, už jsem vidět? Už vás vidíme. Super, díky moc, děkuju. Jinak zatím to nebylo potřeba vidět, to byste viděli jenom mě, takže až teď konečně, a děkuji za upozornění, toto je jeden z těch zvláštních typů, no, doufám, že to aspoň trošku vidět, kdy student nebyl omezený jenom papírem a tuškou, ale vlastně spojil dva nějaké modely zvířátek. Jak říkám, asi ten jeden byl, jak jsem odhalil, nějaký dinosaurus, druhý patrně nějaká hračka tygra a výsledek potěšil, jo, že on tady opravdu jakoby ten jejich přístup ničím neomezovat, jo, ať vytvoří cokoliv. Já těch modelů nebo takovýchto věcí mám víc, ale máme ve škole, jsou hodně křehké, takže toto bylo spíš výjimečné, jsem dotáhl. A další možnosti, aniž bych jim o tom řekl, tak to se právě stalo teď na podzim, tak jedna studentka natočila film, natočila asi 10-minutové video, nesmírně vtipné, kdy vlastně jakoby ten experiment se Schrödingerovou kočkou prováděla doslova se svou kočkou, s tím, že tam opravdu zdůraznila, že to nesmí otevřít. Bylo to velice vtipný, bylo to velice zábavný, samozřejmě to byl takový ten trošku pubertální styl, že se do kamery napřed začala chvilku smát, pak to, tak jo, začneme, no, dovedete si to si představit, učíte, že jo, stejnou věkovou kategorii, ale svým způsobem jako perfektní. No a nejčastější bývají opravdu ta tuška a papír, takže já vám jich teď jenom pár promítnu a... A nějakým způsobem zkusím okomentovat. Toto je asi nejčastější případ. No. A ono to trošku vychází z toho způsobu, jak já jim ho popisuju. Já tam popisuju, jakože proletí elektron, než to otevřeme a buď se kladivo spustí, nebo se nespustí, takže oni hodně často uvažují tady tímto způsobem. Těchto je nejvíc a nejsou až tak kreativní. Jo. Jsou mnohem zajímavější. Ty hned uvidíme v zápětí. A tady, do jisté míry, pořád stejným způsobem, ale už je v tom nějaký nápad. Jo? Už je v tom tady, nevím, jestli to dobře vidět, ale tady se mi ten elektron prolétající a tady se tahá kočka anděl s kočkou čertem. Tady vidíme, řekněme, jako je umělečtější zpracování. Tady vidět, že studentka má ráda výtvarnou výchovu, dala si na tom záležet a je to spíš zajímavé. Vůbec to není špatné. Tady mnou citovaný Shakespeare, být či nebýt. Koláž, to je hodně častý, to jim někdy řeknu, jakože můžu udělat koláž, to je bez problémů. Tady už, pardon, teď se mi to nějak seká, ale hned to vyřešíme. Ne. Ještě jednou.
Tam se někdo oddělí. tady, řekněme, hodně kreativní. A tady dokonce, jakmile se nasdílí, tak je vidět, že jeho popis, že jste dali záležet na tom průběhu toho experimentu. A tolik možná k tomu prvnímu. A já se zase pokusím vrátit na obrazovku. A, takže to by byl ten první z těch úkolů. A druhý je možná o něco složitější na zadání, protože tam se pracuje s fotografií. Já jsem o podobném projektu mluvil na jedné škole chemie před 3 lety, takže pro některé z vás toto teď možná nebude úplná novinka, o které mluvím, ale zkusím vám aspoň použít novou fotografii. Tady tato záležitost, ta druhá, se týká rozhovoru Bohra s Einsteinem a vlastně jejich, můžeme říct, souboje o výklad elektronu a tím je výklad hmoty. Tady se nebojte být do jisté míry dramatečtí, když jim to popisujete, protože na svým způsobem, jak to říkám já studentům, mluvíme o solové konferenci, 1927 tuším, na této konferenci se bojovalo o výklad hmotného světa bez nějakého velkého přehánění. Takže pokud historici milují církevní koncily, kde se bojuje o výklad některých článků víry, tak pro vědeckou část světa je možná tady toto něco srovnatelného. Je skutečně jako nesmírně důležitá záležitost. A já mám strašně rád jednu fotografii, která tam byla pořízená, kterou vám teď promítnu. Vlastně zachycení těchto dvou velikánů vědy a ve chvíli, kdy vedou rozhovor, ale jak je na tom vidět, oni možná u těch rozhovorů víc mlčeli, než mluvili. Tak si to aspoň já představuju. V tuto chvíli jsou oni oba zamýšlení, oba přemýšlí a s touto fotografií mají studenti něco dělat. S touto fotografií mají za úkol nějakým způsobem zpracovat. Zase, co nejméně omezení, tím lépe. Tady se nabízí komiks, koláž, někdo to pojme s humorem, někdo to pojme vážně, ale ty výsledky jsou většinou velice dobré. A ještě navíc jim teda říkám, a oni to hodně často dodrží, že vůbec nemusí použít tuto fotografii, jo? Že když si zadají na internetu do vyhledávače obrázku Born a Einstein, tak Born and Einstein v angličtině radši, tak jim těch fotografií vyjde víc. A možná jim některá vyhovuje lépe, protože hodně často použijí jinou. No a ty výsledky jsou potom poměrně zajímavé. Zase na začátek promítnu takové ty v uvozovkách nejobyčejnější, ty, které, řekněme, nejsou až tolik kreativní, ale pořád jsou dobré. Jo? Pořád je to lepší, než opravit písemku z názvosloví. Takže většina patrně bude vypadat nějak takto. Jako je to pěkný, jo? To v žádném případě nekritizuje. Je to nádherný. Student nebo studentka si s tím dala obrovskou práci a rozhodně si nějaký takovýto projekt jedničku zaslouží. Ale na druhou stranu, po těch letech, kdy to člověk zkouší, tak už to toho až tolik nezaujme. Jo, je to, řekněme, nechci tak to shodit, ale trošičku obyčejné. Takže mnohem zajímavější jsou potom ty případy, kdy do toho ten student dá něco naprosto originálního, něco nečekaného, něco, co i vás v té chvíli překvapí. Hodně často se pokusí jakoby tu fotografii úplně obejít a nakreslit to. No, že v podstatě fotografii nepoužijí. Někdo zase teda teď bude obyčejnější. A má rád výtvarku, tak prostě on tady použil tady jinou fotografii. To je taky jedna z těch ikonických fotografií těch dvou pánů. A prostě to překreslí. Proč ne? Někdo to překreslí, ale už mnohem originálněji. To se mi taky líbilo. A
Tam si zajímavý. No, tady vlastně jako vidíte, že je tam inspirace těmi dvěma sedícími muži, jak jste je viděli na té první fotografii, ale už to zpracování je velmi zvláštní. Jo? Je to takovéto zpracování zaujme. A někdo to pojme výtvarně ještě jinak. Tady se nám dali hodně záležet. No, použili více těch fotografií a výsledek je skvělý. Tady možná si všimněte, že jsou hlavy ostatních účastníků té solovejové konference. Naložené v láhvi. Nesmírně často je, že to pojmou s humorem. Ten humor někdy je dobrý, někdy méně. Někdy dokonce ani není upřímně řečeno jako vztahující se k té fotografii. Jo. Někdy prostě použijí klasický chemický vtip. Jo, tady stále to vidět, co byste řekl, kdybych vás teď bouchl cihlou zlata. Au, ale samozřejmě jako oblíbený mem z internetu, který se vůbec nevztahuje k Borovi a Einsteinovi. Ale proč ne? Aspoň se pobavíte. A... Někdy do toho zapojí své studentské zážitky. No, tady je jedna z možností, to je z letošního podzimu. Vím, že minulý rok mi tam dali hrozně vtipnou, že tam dal toho Bóra a napsal k tomu, takto se tvářím, když mě učitel vidí při podvádění u písemky. A hodně často tento podzim a tuto zimu reagují na karanténu. Takže tady zpracování, máme mezi sebou rozestupy 2 metry, nevím, měli bychom to přeměřit. A tady ty karanténní vtipy jsou tam fakt častý. Jo? To je vidět, že studenti tady tímto žijí, že je to hodně ovlivňuje i v té jejich tvorbě. A případně i tady vložili fotografii Bóra s Einsteinem do parčíku v době koronakrize. A podobně jako u toho předchozího, ani tady nejsou studenti vůbec, to říct, vázáni pouze na to, že něco namalují nebo vytvoří koláž. Tady mi jedna studentka poslala fotografii, že to vytiskla na tričko. Taky dobrý. A to je teda jedna z možností. A pokud byste nechtěli použít tady fotografii Bóra s Einsteinem, tak naprosto podobně, a to je právě ten případ, o kterém jsem mluvil před těmi 3 lety, tak naprosto podobně můžou zpracovat tu ikonickou fotografii všech účastníků solovejové konference, kde si s tím opět mohou poradit, jak chtějí. Zase předvedu pár ukázek, zkusím vybrat některé z těch zajímavých. To je o nás, s touto fotografiou pracují a zase můžu dělat cokoliv. Nejčastější způsob, a ten ani nebudu promítat, je, že tam přidají komiksové bubliny, že někdo něco říká. Tady možná jenom vám řeknu, proč ta základka je nikdy dobrá. Na té základce je ten humor takový jadrnější, takže jednou mi tam odevzdali jako svůj výsledek toho úkolu, že tam ty komiksové bubliny říká, jdeme po konferenci na pivo, a on mi odpovídá, jasně, ale platí Einstein, proč já za ty tvý blbý keci, jo, takže to zpracování na ZŠ je možná jadrnější, a na druhou stranu taky pobaví, jo, já jsem se někdy tomu fakt jako zasmál. Na střední bývá ten humor, řekněme, trošku jiný, ale říkám, že lepší, je prostě jiný. Tak ještě možná jenom rychle nějaký zajímavost, protože dívám se, že se běží, ať už nezdržuju příliš. Ta kreativita možná jenom tady v rychlosti poznáváte tvar periodické tabulky, jo, dobrý nápad rozhodně. A případně ještě teda, jak jsem slíbil, co mě zase rozosmálo tento podzim, tak opět korona a opět zpracování inspirované
tímto naším časem. Tam jakože byl popis, jak by vypadala Solvejova konference v době korona krize, takže vidíte, že účastníci jsou tak, jak je, tak jste zvyklí vidět studenty na počítači, když vysíláte online. Každý tam má bublinu, ty byl jsou hrozně vtipný, nejvíc mě asi rozesmál tady chudák Pauli. Pauli tam, ono to není jestli tedy vidět, ale Pauli tam říká, mami, nelez mi tu. No, občas taky zaslechnete studenty, když jim tam někdo z rodičů vstoupí do vaší výuky. Tak a já už s dovolením ukončím tady toto sdílení a dám prostor pro vaše dotazy, protože se dívám, že čas už běží, 25 minut, takže ať si zbytečně nezabíráme, pouštím další obrázku. Pokud vás tento projekt zaujal, jak říkám, stojí za to ho použít, myslím si, že z toho budete milé překvapení, co všechno vaši studenti dokáží vytvořit. A teď se tady podívám na vaše dotazy. Ano, tady, pro vylepšení známky. Je to jedna z možností, ale teď jsem to v době té krize dal všem. Jo, prostě jako kreativní úkol, místo toho, aby psali nějakou, nebo ne místo toho, ale včetně toho, že píšou nějakou online písemku, tak to dostali všichni, ale je to oznámkované. A tam potom já tady rozlišuju samozřejmě kvalitu toho zpracování. Ve chvíli, kdy je to nějaký takový jako nic moc, tak to tam třeba z malou jedničku 10%, ve chvíli, kdy je to něco super, tak 50%, takže jo, teď jsem to dával takto. Schrödingerovu kočku jsem dával jenom na zlepšení známky, ale tady ten druhý projekt, toho Bohra s Einsteinem jsem dával všem, takže tak. A zadání úlohy, já vám počkej, tak to vám ještě zadám možná jenom nazdílím, jak vypadá to, co jim dojde na e-mail. Tady takovýto soubor, který zkusím někam hodit. Jo? Prosím vás, jestli to půjde na ten Facebook nebo někde, tak vám to tam hodím, můžete použít, můžete upravit podle sebe. Je tam pochopitelně několik úvodních informací, aby věděli, o co jde. Je tam spousta zajímavostí. Pak je tam ta klíčová fotografie, ovšem s poznámkou, že můžou použít jinou. A pak jsou tam taky odkazy na některé zajímavé dokumenty. Jo, je tam jednak ten dvouštěbinový experiment a jednak potom jeden ten seriál toho Alka Lílího, který se z části i té konferenci věnoval, se to jmenuje Atom. Takže tak to vypadá to zadání, které mi dostanou. Jo, že vlastně teoreticky můžou samozřejmě tu fotku použít přímo z toho zadání a vytisknout si starýma, nebo si najít na internetu nějakou svoji lepší. Tak, ještě nějaký dotaz? A jestli se bavím potom s žáky, proč to zpracovat tímto způsobem, když je to v normální výuce, tak rozhodně. Jo, když to není v době karantény, tak rozhodně. Teď je ten rozhovor takový těžší. Jo, takže teď je to v podstatě jako, jo, že jsem třeba jako nadšený z toho jejich výtvarů, jako napíšu, jako že opravdu, že mě to mimořádně potěšilo, což třeba potom poznají z procentu toho známek, ale jako bohužel nemám možnost s nimi teda komunikovat až tak dobře jako v té škole. Jo, když je to ve škole, tak oni to vlastně přímo odevzdávají. To nikde neposílají na mail, to mě odevzdají fyzicky zpracované a tam potom pochopitelně o tom, obzvlášť pokud je to něco zajímavějšího, vedeme rozhovor, proč to tak zpracovali, čím byli inspirováni, co je k tomu vedlo. Takže jo, má to i tady tento efekt. Jestli jsem někdy zkoušel, aby si žáci hodnotili mezi sebou, no ne, neskoušel, já na to moc nejsu. Jo? Ono to je takový, ono to pak může vést k žárlivosti a tady k těmto věcem. Takže ne. Já jsem jakože vždycky u toho hodnocení velmi pozitivní, velmi nadšený, ale dobře, jo, když to u těch žáků, tam třeba můžou být nějaké osobní animozity a vyčítání, jo, takže ne. Jako jo, ukazuju takové ty lepší projekty, no vlastně jako všechny. Si můžou prohlídnout, jsou jako vystavené a třeba ty opravdu, jako, které mě hodně zaujaly, tak zdůrazním jo pro všechny, jakože tohle třeba jako mě rozesmálo, tohle, že mě zaujalo, ale tak to, že by si vyloženě hodnotili mezi sebou, to ne, můžou si to říct mezi sebou, jo, ale jako jestli nějaký oficiální výstup, to ne. Samostatně ve dvojicích, samostatně většinou, ale jsou i ve dvojicích, to bylo třeba jedno ze skvělých zpracování, dvě holky, dvě studentky,
se, jak to říct, převlíkli, jestli to můžu říct, za Bohra s Einsteinem a pokusili se napodobit tady tu polohu, ve které oni sedí. Jo, vypadalo jako skvěle. Takže ty pracovali ve dvojici a jo, z toho jsem byl nadšený. To byl jako jeden z nejlepších, a který se fakt jako dobrý nápad, jo, prostě vyfotit sami sebe v podobných pozicích, jako je tady Bohr s Einsteinem. Jinak pracují skoro vždycky sami, ale to tady pracovali jako dvojice, takže není to zakázané. Kolik mají času? Většinou to nechávám na týden. No, a tam pak je vidíte, jo, že kdo má dobrý nápad, tak vám to třeba dojde ještě ten večer, jo, že ráno byla výuka, tam já o tom vždycky jako mluvím, jo, že to není jenom, že bych jim poslal, já tam třeba i zkouším nějaký to video přes ty tým si jim pustit aspoň čas, zase třeba 5 minut nebo tak. A je vidět, že komu to prostě jako zapálí a trkne, tak to vám dojde během pár hodin. No. Pak některý vám dojdou ve chvíli, kdy hrozí, že už vyprší termín a ty dost často nejsou až tak dobrý, takže tak, ale jak říkám, jinak ten týden je asi ideální, protože když je to moc dlouho natahovat, to je zbytečné. Jo? A zase míň dávat, to zase nevíte, jak ten člověk má čas, týden se mi osvědčil nejlíp. Tak jo, takže snad se vám líbily některé ty záležitosti a popřeju vám hodně zdaru, hodně radostných hodin. Teď teda bohužel ještě online, ale za chvíli snad i přímých. A asi ještě přidám slovo Ondrovi, jestli ho chce ukončit. A jsem rád, že jsem měl možnost vás tady chvilku bavit těmito úlohami. Díky a mějte se. Já moc krát děkuji za slovo a jenom krátce na rozloučení. Moc děkuji všem za účast. Jsem rád, že jsme se tady v takhle hojném počtu sešli. Bohužel teda se ke mně dostala informace, že spousta účastníků se přes nějaké technické problémy nemohla přihlásit, což mi moc líto. Každopádně bude k dispozici určitě záznam dnešního webináře, bude k dispozici, určitě dám k dispozici i tu svou prezentaci, takže o nic nepřijdete, nebo kolegové, kteří tu nebyli, tak nepřijdou, bude možnost si to pustit zpátky, teda pustit zpětně. Tak. Takže ještě jednou moc krát děkuji, určitě nás nezapomeňte sledovat na Facebooku, pokud budete mít nějaký dotaz, budete se pídit po nějakém materiálu vhodném, nebo vám něco uniklo, tak vám rádi odpovíme, co nejdřív to bude možné a budeme tam. To asi všechno z mé strany, takže moc krát děkuji, mějte se krásně, pevné nervy, hodně zdraví a doufám, že se budeme moct co nejdříve setkat na podzimní škole, která bude nejspíš tedy jarní, a to osobně. Díky moc a nashledanou.